Čaute lidi, zdravím vás a vítám vás konečně u dalšího videa. Společnost OK Elektrohodoní mi půjčila do testu tento skvělý telefon a hlavně novinku, která vyšla toto úterý a jedná se o Huawei P30. Jsem na to velice natěšený, protože mě to opravdu zajímá, už vzhledem tomu, že tento rok by si snad chtěl kupovat nový telefon a samozřejmě telefony tohoto typu posouvají hranice zcela nemožného kupředu. I v názvech reklam bylo, že Huawei P30 a P30 Pro posouvá focení do nových výšin a přepisuje hranice focení. A musím říct, díky tomu, že jsem sledoval živé vysílání, opravdu tady toto překročila velmi znatelně. A samozřejmě se o to budu snažit přesvědčit i já sám. OK, budeme teda společně řešit unboxing a pak se podíváme trošku na to, co telefon umí. Určitě se pojedete na celé video, na konci se budu snažit ukázat nějaké snímky, které jsem díky tomu telefonu pořídil. Tak jo, jdeme na věc, přátelé. Tak, jdeme společně na to. Krabička je de facto velice podobná od všech krabiček od Huawei. Chybí samozřejmě představení Huawei P30, ale de facto nezajímá nás úplně krabička, ale hlavně to, co je její obsahem. Takže na úvodní vrchní části máme samotný telefon, na který se podíváme posléze. Tady je samozřejmě jehla, tady je pár návodů. Další částí je propojovací kabel, který tady je samozřejmě USB-C. Další nedílnou součástí jsou sluchátka, které tady jsou v podstatě už stejná nějakou dobu. Nabíječku, která si troufám říct, že je o dost větší, než jsem měl minule v P20 Pro. Telefon je opravdu nádherný, co se týče samotného designu. Mám radši opravdu úzké telefony. Spodní strana, když se na ní podíváme, tady je vlastně jedinou trošku rozdílností, tak je, že tady zůstal 3,5 mm jack. Tady je dole. Samozřejmě USB-C reproduktor. Po pravé straně červené zapínací tlačítko, zeslabování, zesilování. A to je tak všechno. Na přední straně, přesně tady, je selfie kamera. A na zadní straně samozřejmě tři fotoaparáty Leica. Musím pochválit displej, protože velice se mi líbí. Podání barev je nádherné, je opravdu krásně ostrý. A hlavně se mi líbí opravdu ten úzký výkroj, který vůbec nikde skoro nezasahuje. Jenom tady krásně na tu selfie čočku. Úplně krásně vyřešené, fakt výborná věc. Displej de facto je skoro bezrámečkový. Tak, teďka něco k základním údajům. Jedná se samozřejmě o 6,1 palců OLED displej, s tím, že jedná se o rozlišení Full HD, to znamená 2340x1080 pixelů. Tento telefon jako takový pohání 8-jádrový procesor Kirin 980. Co se týče Kirinu 980, bohužel není úplně moc inovací. Jestli se nepletu, tak se nacházel v P20 Pro. Ale to mě případně opravte v komentářích, ale myslím si, že tady nedošlo žádné zásadní inovaci. A co se týče paměti, tak tento telefon má 6 GB paměť, protože vlastně mám tu nižší verzi, která tady je, a aktuálně 128 GB uloženého prostoru, což je ale naprosto pro mě zásadně dostačující, protože samozřejmě můžete rozšířit o 256 GB dalších o microSD kartu. Baterka jako taková je 3650 mAh, tady si myslím, že baterie mohla být o něco lepší. Samozřejmě ve verzi Pro je ta baterka, tuším, 4200 mAh. Jak se můžete podívat, displej je naprosto úžasný. Řekl bych, že společně se Samsungem momentálně jeden z nejlepších. Jak jsem zmiňoval už na začátku, jedná se o OLED 6,1 palců displej a jako takový opravdu superový. Jestli se nepletu, displeje jsou kupované od Samsungu, takže tady bez pochyby asi už konečně neudělali problém, protože
Když jsem se dozvěděl, tak minulé Huawei Mate 20 Pro měli problémy s tím, že displeje zelenaly. Doufám, že tady tohle bude konečně odladěné a že už se takovéto zásadní věci stávat nebudou. Samotný zvuk taky není špatný, co na to říkáte? Teď se dostáváme k hlavní části videa, protože pro mě je telefon důležitý v jednom směru, aby on měl velice dobře fotit a dokázal velice dobře nahradit moji zrcadlovku, kterou netahám pořád v kuse u sebe, takže pro mě je samozřejmě důležitý ideálně a ne, samozřejmě nejlepší foťák. Proto budu i takovýto telefon vybírat, aby opravdu byl jeden z nejlepších fotomobilů. Na ten P30 a P30 Pro jsem samozřejmě velice zvědavý, protože opravdu dokázali nemožné. A co se týče toho, tak samozřejmě focení s tímto telefonem je opravdu dle videí a dle dostupných informací úžasné. Samozřejmě tady u toho P30 Pro bohužel vzhledem tomu, že tady není ten třetí zcela zásadní objektiv, který nám dělá ten zoom, tak i tak samozřejmě si myslím, že je ten telefon jako v rámci focení naprosto skvělý. Jenom k základním parametrům, na zadní straně se nachází teda tři objektivy. 40 megapixelový je hlavní fotoaparát, 16 megapixelový je ultra širokouhlý a 8 megapixelů je takový ten dokreslovací, nebo respektive ten, který vám dělá ty krásné portrétní rozmazané fotografie, samozřejmě přisvěcovací LED dioda a na přední straně se nachází selfie kamera, která je momentálně v režimu, nebo ne v režimu, ale respektive má úžasných 32 megapixelů, což je naprosto super. Světelnost teda je 2,0, na zadní části je světelnost 1,8 na hlavní fotoaparát. Tak je tady možnost clony, to znamená, můžeme samozřejmě fotit tak, že nám zaostří konkrétní objekt, tady to teďka nebude vidět, a rozostří nám pozadí. Tady bohužel to neuvidíte, protože potřeboval bych nějaký objekt. Pak je tady noční focení, to si určitě vyzkouším a hlavně na konci videa vám dám veškeré fotodokumentace, které s tím udělám. Zase režim portrét, kterou namíříte na tvář, rozmažeme vám pozadí. Tak hlavní fotka, tady se dá vlastně přiblížit pětkrát, což je taky fajn. A u toho lepšího fotoaparátu se dá vlastně, respektive lepší verze u pročka se dá přiblížit 10x opticky a pak sdíleně až 53x. Ale to už je samozřejmě velice náchylné na to, že to už není úplně krásné, ale 10x je to u P30, 5x můžete přiblížit u P30 bez Pro. Tyjo, jsem se do toho zamotal, oh my god. Tak, pak je tady samozřejmě režim video, které můžete natáčet ve 4K, to je úplně normální už. Pak je tady režim Pro, což je samozřejmě focení jak kdyby zrcadlovkou. Opět nic nového, všechno stejné, standardní. Tady se samozřejmě můžeme podívat, jsou tady v podstatě veškeré standardní věci, myslím si, že tady nevidím nic, co by tady bylo jinak nebo nové oproti P20 Pro, který jsem testoval a P20. Takže toto je za mě asi u fotoaparátu všechno. Jak jsem říkal, určitě po videu, jakmile dotočím tady toto, tak s ním vyběhnu ven, udělám se pár snímků, které pak ukážu na konci videa, takže zůstaňte tu dál. Teď jsem zkoušel samotný fotoaparát v akci. Samozřejmě počkal jsem si na zhoršené světelné podmínky a normálně mě to totálně, ale totálně odrovnalo. Ten fotoaparát jako takový, ačkoliv mám pouze verzi P30, ne P30 Pro, tak je prostě boží, opravdu boží. V jednom směru zkoušel jsem samozřejmě několik variant focení, ale to, co mě opravdu nejvíc bavilo, tak je focení na noční režim, který je neuvěřitelný. Zkoušel jsem mít například fotce, prospektive udělal jsem fotku, která byla v totální tmě, že jsem neviděl já okem nic a telefon mi dokázal vyfotit v podstatě fotku skoro za denního světla, samozřejmě říkám skoro, ne úplně, ale prostě skoro v neuvěřitelné kvalitě, bez nějakých zásadních neduhů.
až jsem opravdu dostal hledě. Když jsem to vyfotil poprvé s tím, tak jsem na ten displej takhle zíral, jak zírám teď. A říkal jsem si jako, cože? No, tak mi to nedalo, samozřejmě chtěl jsem s telefonem v podstatě vyjít jenom na ulic před naše. A nakonec prostě jsem se sebral a šel jsem tady po dědině vyfotit pár fotek, které vám tady teďka kolují vlastně v nějakých slidech. A fakt musím říct, že ta kvalita těch fotek je opravdu až neuvěřitelná. Musím říct, že Huawei opravdu tady udělal velký kus práce a opravdu nedokážu si představit, co dokáže ještě, respektive jak dokáže vlastně fotit ještě Huawei Mate 30 Pro, na který se těším a který by si případně chtěl koupit, protože samozřejmě Mate obecně je vlajková loď Huawei a tam si troufám říct, že si dají většinou ještě více záležet a troufám si říct, že ten foťák bude ještě o krok dál a samozřejmě už nedokážu ani říct, co tam může být vlastně ve finále lepší, protože teďka ten foťák jako takový je opravdu dechberoucí, až opravdu dechberoucí. A musím říct, že velice jednoduše dokáže nahradit kompaktní foťáky, ty bych de facto rovnou hodil do koše, protože tohle mít v ruce, tak žádný kompakt nepotřebujete ve finále, protože ty fotky jsou opravdu parádní. Někdy se mi dokonce zdá, že pokud opravdu dobře vlastně vyberete kompozici, případně se ještě třeba zapřete, já nevím, loktem o koleno, abyste docílili nějakého stabilního záběru, tak jste schopni fotit tu fotku opravdu neuvěřitelně ostrou a fakt neuvěřitelně krásnou. Takže takový malý update za mě, za dnešní focení. Jak jsem říkal, fotky vám tady běží, takže doufám, že se na ně podíváte. Určitě mi napište dole teďka v komentářích, co si myslíte o fotoaparátu a hlavně o fotkách, jak se vám tady toto na tady ten telefonu líbí. Určitě pište sem. Tak jo, přátelé, tohle je opravdu naprosto všechno. Díky moc ještě jednou za sledování celého videa. Nezapomeňte samozřejmě dát palec nahoru, pokud se vám video líbí. Pokud se vám video nelíbí, dejte palec dolů. Napište samozřejmě do komentářů, jestli budete kupovat tento nový telefon P30 nebo jestli budete čekat stejně jako já na Huawei Mate 30 Pro. Napište mi, co si o tomto telefonu myslíte tady dole. Velice rád si o tom přečtu a samozřejmě se s vámi rád o tom pobavím. Nezapomeňte dát odběr, protože těchto videí bude na toto téma XY milion, které se samozřejmě snažím pro vás testovat, číst a tak dále, takže budu samozřejmě rád za podporu. A jsem samozřejmě rád i za to, že mi tu podporu dáváte. Takže ještě jednou velký palec nahoru i pro vás. A tohle je samozřejmě naprosto všechno. Díky moc ještě jednou, mějte se fajn a u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau.